Takže teď jdeme nahrát hluk Valdy. Tady nějaká kaple nebo něco. Tady i hospoda. Jinak tady jsou všude hradby. A tady jsou nějaký jako prostě stolečky na jídlo. A nějaký stánky. A teď vstupujeme teda do kaple. Krásně, protože tady není strašný vedro. A vám ukážu, co se tady našlo. Našly se tady teda zlomky keramiky, takzvané puchovské kultury. Pak se tady našla římská mince, nalezená v roce 2015 na dálku Hukwald. Pak se tady našlo přesleny nalezené na Hukwaldech. Pak se tady našlo nástroj zhotovený z pazourku nalezený v Hukwaldech a to se tady teda našlo. A potom je tady prostě nádvoří před gotickým palácem vpravo portál a slomeným obloukem z 13. století a takhle hradní palác, pohled na zadní trakt paláce ve třetím patře se nacházela kaple a tak dále. A tady máme vstupní bránu. Tady bude nějaký představení. Tady máme hradní ochoz. To se za chvíli obejdeme, takže vám to ukážeme. Takže teď jsme vystoupili na ochoz. A je to tady krásný. Sice je tady vedro jako něco, ale to zvládneme. A tady se koukáme takovým okýnkem. S kým? Tak. Tamhle nějaká chodba nebo něco. Takže uvidíme všechno. Tady bude to teda to představení. No a takhle jsme sem přišli. Takže tady je nějaký zvláštní takový okno. Tady je jako takhle. A tady je pak takhle, když to je takhle. Tamhle bude další část hradu. Takže teď jsme se obešli ochoz a jdeme do druhé části hradu. No, takže takhle vypadá, že tady bude to představení. A já se tam to teda kouknout. Takže takhle vypadá tady. A bude asi nějaký to představení. A tady mají takový plachtu, aby jim asi nebylo vedro, ale samozřejmě lidem tady bude vedro, no, takže tak. A tady se bude prodávat. A tady budou střely. A teďka vstupujeme do druhé části hradu. A znovu budeme procházet hradní bránou, ale jinou. Tady to bylo ještě před tou bránou, tak jsme se na to šli podívat. A je to zachovalý dobře teda. No. No a tady budeme procházet ještě několika bránama, protože tamhle je další. Takže tak.
Takže teďka jsme byli v takový malý místnosti a tam jsem nemluvila, protože tam bylo moc lidí a no, takže teďka vstupujeme do další té brány, už jsme jednu prošli a projdeme i další. Je to nádherný a ještě je to strašně obrovský. A teďka procházíme další bránou, tady bude ještě jedna a tamhle bude další brána. Takže jdeme se kouknout, co tady bude. No, tak tady jsme sami a tady jsou prostě věci, nějaký pěstování a sběr nebo příprava kávy a tak dále. No a tady jsou jenom jako podávání kávy a tak dále. Jsou to, no a jinak tady je ještě pak nějaká kavárna a tak dále a no, takže jdeme zase do jiný místnosti nebo části hradu. A dále vstupujeme do bašty, která teďka nevím, čemu sloužila, ale jo, no to bylo rozdílné, protože takhle, že jo. A tam nebyl ta tyčka, protože nebyla, no, protože jinak by moc nemohli střílet. Pak je tady ještě jedno okýnko a pak je tady lavička. Tady máme věž a jdeme další bránou. Tady máme věž takhle a tady nám poletují metýlci a je tady spousta kytiček. Je věž z druhé strany a tady máme zase hradby. Tady máme další hradby a tady máme stromy velký. Tady nějaký domeček, koukneme se, k čemu slouží. No, tak nevím. A tady je prostor uhradní studny. Tak to bude studna. A studna byla vybudována v roce 1581 do hloubky neuvěřitelných 170 metrů. Proto se jí začalo říkat bezedná studna. Z boční strany byla přivedena štola, která přiváděla z řeky Ondřejnice pitnou vodu. Roku 1738 vyhořel dřevěný mechanismus, pomocí kterého se voda dostala na povrch. Po této události se přestala používat a nikdy nebyla obnovena. Po jejím zasypání zůstalo jen 40 metrů hloubky. Napravo i nalevo od studny se nacházely barokní bastiony, které sloužily jako dělové bašty. Později si toto místo oblíbil Leoš Janáček. Často se sedával a nechával si inspirovat překrásným výhledem. Takže tenhle to je napsaný, no. A teď vstupujeme do další hradby a nevíme, kdy bude už konec, protože to je příšerně dlouhý, ale je tady krásný. Já půjdu schodama. Takže tady se už nacházíme no prostě v takovým malinkatým ochozu. Není to úplný ochoz, ale takový půl ochoz, no. A tady to je stoleček. To je hezký, to je roztomilý takový. Kde si prostě tady je i lavečka, kde si můžete dát svačinu nebo nějaký prostě někde si můžete povídat chvíli třeba, ale prostě je to spíš na jídlo, no. A dost mě jako štve, jak tady lidi popisují ty stoly. Proč to dělají, jako když to zničej. A tady se do dalšíma schodama dolů. Jak opravují ty hradby, jinak je to krásný hrad. A teďka budeme zase schody a to je druhá strana. Takže uvidíme, co tam bude. Takže tady máme takový poloochos. Zase jde na schodech, no, takže to je skoro ochoz, ale není to úplnej. Prosím, neopírejte se o zábradlí, no dobře. Tady takhle to vypadá dole a tady je zákaz vstupu na hradby. Prosím, nevstupovat, tak dobře. Poslechneme je. Je to tady nádherný tady, tam ještě půjdu na druhou stranu. Tady je teda
další strom. Tak tady je už uschlej a mrtvej strom, ale jinak je to krásný i jako výhled. A tamhle je ta druhá strana. Takže mně se to strašně líbí. Tak a teď už jdeme z téhle části zatím pryč a jdeme do jiného navštívit. No a teď jdeme do další místnosti, kterou jsme přeskočili. A procházíme zase tou bránou, co jsme už šli. A tamhle je to dřevěný, to je hezký. Ano. A je takový vedro, že musíme mít ty kraťasy. Já teďka mám, jak vidíte, legíny. A teď jdeme do téhle místnosti, kterou jsme spíš části hradu, ne místnosti, protože to by bylo něco jiného. Takže jdeme tam vstupovat. Takže jsme tady. Vlastně to je palác. Myslím si, to jo. A jsou tady takhle už prostě to dělají jako líp. A tam musí být, ten musí být dobře, protože tam nemůže. A tam mají něco udělaného, nějaký dřevíček, ano, z dřevíček, tak se mi jdeme kouknout dovnitř. Ano. Takže jsme v nějakém sklepení a je tady teda hezky, vůbec tady není vedro a tyjo. To tady takhle. A je tady ještě to. Takže takhle, no. Jo, tady je taková jako bránička. Oni to nevidíte, protože to je hrozně tmavo, protože, no. Ale prostě tady je taková chodbička a tam je prostě úplně tma, že tam bych vám nedoporučovala chodit, protože když nemáte čelovku, tak je to, co může nabourat a fakt se hodně praštit. A takže se vlastně jde po schodech, ale jenom když se to odemkne, tak se tam může, protože je to zavřený mřížema. Takže jdeme ve sklepení, ze sklepení nahoru. Takže jsme zase venku a jdeme spouknout sem. Takže vstupujeme do další části hradu a tady se to taky opravuje. No, ale jinak je to tady fakt hezký. Tady je takový malý sklípeček. Tady to skončí. No, je to hezký. No a je tady zase další ochoz. Tady budou schody na ochoz. Takhle jsou schodiště. Takže teďka jdeme po schodech, tady nahoře nad náma jsou hodně ještě pater docela, a takže my se vám ozveme, až něco zajímavého uvidíme. Zatím čau. Takže tady máme ještě okna, je to teda krásný, je to strašně obrovský. A zatím pořád jdeme po schodech. Úplně nádherně tady fouká, je tady nádherná krajina, takže to stálo za to teda. Takže nahoře to bude hodně foukat. A my se teďka jdeme kouknout do... Tak to nebyl ochoz, to bylo... Jo, je to ochoz, ale... Jo, tady to je ochoz, to vím, ale nevím, co bude tam nahoře. Zase tam bude nějaká rozhledna. No, takže my se jdeme koukat na ochoz. Je tady zase nádherný pofukovací vítr. A tamhle, jak vidíte, máme baštu. A zase úžasnou, překrásnou krajinu. A takhle je vlastně pohled, když se kouknete z ochozu dolů. A další krásná krajina. Takhle máme vystouplý ty cihly. Opět krásnou krajinu. No a jsou tady nádherný okna, vážně nádherný. Z té doby, takže to vážně, jak to zachovali, tak tomu vážně nerozumím. Tady máme opět nádhernou krajinu a teďka vstupujeme do nějaké haly, kde jsou modely toho hradu. Takže tady máme model současné podoby hradu Měřítko 1:100. A je tady nádherný ten model,
Je to překrásný, tady jsme byli a tamhle je to, myslím, že Borovice. Jo, to je Borovice, ano. A tady je ta studánka, ta malá, teda to studna. No, a jak vidíte, je to obrovský model. Tady je kaple, jak jsme tamhle, je tamhle ten ochoz to velký a ten vstup, tak to je, tam jsme byli a pak jsme přišli do toho, do té kaple a pak jsme šli takhle rovně a všude jsme byli. Ještě ne úplně všude, ještě ne úplně nahoře, ale tady je model zachycující výhradní jádro v období mezi druhou polovinou 17. století až první polovinou 18. století. Měřítko 1:100. Takže to je model zachycující výhradní jádro. No, v období. No, takže to, takhle to vypadalo asi dřív. Takže je to hezký, ale ještě tam nebyly vůbec ty stromy a ta studna byla malinká, taková jako menší, teď je to takový domeček. No, jinak tohle je rozhodně menší model, než tenhle ten obrovský, že jo. A tady je situační model hradu Hukvaldy. To je prostě nějaký... No dobře. Takže jdeme zpátky z ochozu a jdeme už nahoru, protože musíme spěchat, protože já už mám vybitou baterku skoro a bylo by špatný, kdyby se to vybilo nahoře. Takže zatím čau. Už budeme skoro nahoře. Takže tady máme mapu jakoby. A jako... A jsme teda... Už nahoře. Ještě, že mi ta baterka vystačila. Je tady hodně teda lidí. A to jsme tady viděli. Všechno jsme tady viděli zatím. Tady máme ještě prostě mapy. Je ještě rozstavěný něco. A to je zatím celý. Takže já se s vámi loučím. A ahoj.